jsme po tom, co jsme tu po 630 letech zreinkarnovali, nahrali jsme desku a ještě týden před koronáčem jsme ji stihli pokřít se měla se na Beatfestu. Půl roku jsme teď nikde nemohli být, takže jsme moc šťastní, že tady můžeme být zase živě na pohlivu s váma. A je tady pecka, která tak jako velice vlastně jednoduše vyjadřuje. Proč nás ti Komanči tenkrát vlastně určitě nemohli mít rádi? Čerávce! Cheers.